Měl jsem hlídat pity křečka, dala mi ho se slovy, jak mě chvíli křečka, ale křečka uhlídat ti nelze jen tak lehce, obzvlášť když se vám moc nechce po pokoji. Ať si běhá, na gauč jsem si lehnul, v zápětí se ani nehnul, tlačilo mě, byl zastromě. Tu prosím, hej, jde to, já ho zabil, už se to nestane, jo, teď už asi nestane, hej, jde to, nekřič na mě, já ho prostě neviděl, už do srdce nasyděl, hej, jde to. Jsem kuku, co mě tlačí, seděl jsem jenom na televizním ovladači, ale křeččí šitoření, slyšet není, jenom zvláštní smrace lidé, od to peníze se zemí, bych zatadil, pečeného křečka bych před tetou neobhájil a dřív, než tam sebou seknu, měl bych asi vymyslet, jak teď potom řeknu, hej, zabil, ten bídák sežral magnet, tak to peníze přitavil, hej, teto, co na to říci, můžeš si ho maximálně přitnout na lednici, hej, teto, já ho zabil, už se to nestane, jo, ten už asi nestane, hej, teto, nechciš na mě, já ho prostě neviděl, už to jsem se nastyděl, si ho maximálně přitnout.